Ahoj, všechny vás vítám na mém YouTube kanále, mé jméno je Alena a dneska jsem si pro vás připravila ne tak úplně háčkování, ale bude to kabelka, protože je čtvrtek a ve čtvrtek máme kabelku. Takže pojďme si ukázat, jakou kabelku. Bude to kabelka z téhle kanavé, já už jsem o ní mluvila v nějakém unboxingu a už jsem na ní i pracovala, už jsem měla i docela velký kus, ale pořád jsem nemohla sehnat speciální jehlu, která by se mi vešla s přízí do tohohle malého očička té kanavy. Takže to bylo docela složitý. No teď už jsem tu jehlu našla, takže už ji mám a můžeme konečně dodělat tu kabelku kanava, která bude vypadat jako kůže. Já jsem si schválně nechala cedulku, stála teda 45 korun a ta kanava je 35,5 x 33,3 cm. Takhle vám to ukážu. Tak, takhle vypadá jakoby celá, když ji dám dál. No. Budete potřebovat na to tu příze, takovou, ona je to látka, ale vypadá to jako koženka. Takhle to vypadá. Je to teda novinka na trhu a příze je od firmy Yarn Art. Ježišmarja, tady musím nějak napasovat, ještě si hejbu s kamerou. Tedy Yarn Art a je to, dostala název Metallic Club. Je to teda vlastně jako tričkovina podobný. Píšou tady háček 6,5 mm, my háčkovat nebudeme, my to budeme dělat jehlou. Mělo by to být 55 metrů plus minus a 180 gramů, jestli dobře čtu. Barva nevychází, protože já mám dvě tyhle příze. Jednu takovou do stříbrna, kdo viděl unboxing, a jednu mám takovouhle tu černou, takže nenašla jsem lísteček od této černý, tak takhle to vypadá. Příze je poměrně drahá, stojí okolo přes 400 korun. Jo, takže je to dost drahý, ale myslím si, že bude originální a že bude krásná. Dále budeme potřebovat nůžky. Budeme potřebovat označovače, aby jsme ji pak mohli spojit dohromady. Kdo by chtěl tenhle kaktusek, tak už je tutoriál na mém kanále, když tak vám dám pod video. A dále budeme potřebovat tuhle speciální jehlu. To je kovová jehla s takovým tady nahoře plastovým nějakým očkem. Já nevím, jestli je to úplně plastový, ale asi jo, já vám spíš ukážu obal, jak to vypadá. Je to od firmy Pony a vypadá to takto. Tak to jsou tři velikosti. A tohle je vlastně variabilní. Mně to normální jehlou nešlo a stálo to 82 korun. Koupila jsem to teda u Stoklasy, ale všude to měl vyprodaný. A dlouho, třeba 2 nebo 3 měsíce to měl vyprodaný. No a teďka jsem koukala, že na Skalce měl poslední 4 kusy, jako v jediný jeho prodejně, na e-shopu to vůbec nemají. A furt jsem koukala, kdy jim to tam naběhne a furt to tam neměli, tak pak mě napadlo se podívat jakoby na jednotlivý pobočky, no a byl tam Senovážný 1 kus a 4 kusy Skalka, na Senovážném to nikdo to neměli, tak to asi někdo třeba i ukradl, ale počítač ukazoval, že to mají. No a na Skalce měl 4 kusy, takže mám je konečně asi po 3 měsících. Tak můžeme konečně dodělat tuhle kabelku. Takhle to teda vypadá. Nemusíte mít firmu Pony, ale ať je tenhle ten, to očko, prostě takhle ohebný. Co to normálně? Jehly na vlnu tady píšou, myslím. Jehly na vlnu, no. Já teda mám ty kovový, ale to se tam prostě nevejde. To byl hrozný boj. Při tomhletom tohle bude part 1, víc toho určitě nestihneme. A v dalším díle samozřejmě budeme potřebovat zámeček a takovýhle věci, ale to si ukážeme až v partu 2. Teďka vám bude stačit bohatě jehla, příze, kanava, nůžky, označovače. No a potom nějaký kousek příze. Já teda dám pryč už tu přízi i kaktus. Nechť máme prázdný stůl a můžeme se tomu naplno věnovat. Budete potřebovat nějaký kousek prostě příze, kde si ohraničíte. Pokud máte stejnou kanavu jak já, tak si takhle označíte Vem si nějaký ukazovátko. Jak máte tady ten roh, tak povedete přízy takto a následně tady povedete takto dolů a tady takto. Jo, ono je to do třetího očička. Do třetího, ale tady už je to jinak. Ona je totiž takhle vyboulená, takže je potřeba prostě si z toho udělat plac, který budeme teďka, jak kdyby řekněme, vyšívat. Takže je potřeba ten plac si na to připravit. A jelikož je to takhle zvláštně dělaný, tak jsem musela udělat nějaký takovýhle obdélníček. Takže budete potřebovat tu přízi, kterou si to takhle ohraničíte. Tak si to teda takhle ohraničte. A můžeme začít. Já jsem teda začala, ale už je to asi fakt před třemi měsíci. Jsem už začala s tím bojovat, ale asi za 4 hodiny jsem udělala takovýhle kus, protože jsem měla tu blbou jehlu a fakt jsem si musela pomáhat. Kleštičkama má všim možným, to nešlo prostě protáhnout tu jehlu. Tak teď, když už máme tuhle jehlu, tak už to protáhnout půjde, tak se na to těším, i když to nebude žádná paráda. Já už jsem si takhle 2 řady tady udělala, ale to vůbec nevadí, protože to jsou 2 řady, které budeme vlastně pořád opakovat. V první řadě budete mít 2, 4, 6, 8 těchto částí. A v druhé řadě budete mít protilehlý, ale těch už bude 7. Takže my teďka zase budeme začínat tuhle řadu, ale je jedno, jestli já ji tu mám nebo nemám, protože já půjdu stejně jako vy, akorát, že vy se budete držet prostě této příze. Já už to nebudu vypárávat, teď jsem vypárala 2 řady a trvalo mi to půl hodiny, než jsem to vytáhla. Takže a nechci si tu přízi úplně zničit, protože byla drahá. Tak já budu pokračovat dále, vy si představte, že to tu nemám a že pokračuju jako vy, protože já budu pokračovat tímhletím, touhle první řadou. Akorát, že tady vejš, jo? Takže ustřihněte si nějaké množství příza, nevím, třeba 1,5 metr. Stejně to budeme muset vidět, jak jsem si ji hezky odrolila, jak jsem to tahala ven, tak jsem si ji docela poničila, takže nepárat pokud možno. Nadáte si to takhle na tu jehlu a půjdeme teda pracovat. S tím, že pokud možno, tak fakt nepárejte a ještě si dejte pozor, aby to bylo z druhé strany taky takhle hezký, abyste to pořád točili tak, aby to, ta látka, protože koukejte, to má takhle ze 2 strany, ono je to černý, já doufám, že to jde vidět, ale ono je to takhle z této strany jako látka a z druhé strany jako kůže, takový lesklý. A je potřeba to pořád rulovat tak, abyste to hezký lesklý měli nahoře, ale zároveň tady, abyste to měli taky hezký, jo, ze spoda. Takže na to dávat pozor. Tak pojďme si ukázat, jak to bude vypadat. Co budeme tedy dělat? Tak pojďme na to. Ono je to černý, i ta kanava, i ta příze. Tak já doufám, že to takhle nějakým způsobem uvidíte. Vy jste tady úplně u samého začátku, kde máte označenou tu příze. Takže půjdete do... Tady máte tu přízi a když budete počítat, tedy doufám, že na to vidíte, když budete počítat tedy i tu přízi, tak půjdete do 5. očička, takže 1, 2, 3, 4, 5. Pokud příze počítat nepůjdete, tak půjdete do 4. Jo? Já ji nepočítám, takže tady máte označení a odpočítáte 4. 1, 2, 3, 4. A tam vlezete. Takže já si taky odpočítám 4. 1, 2, 3, 4. A zde vlezu. Ze spoda teda, jo? No, není to žádná paráda to vytáhnout ven. Samozřejmě tady si to musíte hnedka rovnat, abyste to měli pěkné. Takhle jste si udělali teda tenhle ten jeden. Nyní, doufám, že to jde vidět, Nyní odpočítáte 3 kostičky dolů takhle, jo, na koso. Takže toto je jedna kostička, druhá kostička a půjdete do té třetí, která je tady skovaná, do této. Doufám, že ta jehla něco vydrží. Já si to musím protáhnout, takže to stopnu. Tak jsem to protáhla, jehla vydržela, ale jako mám od ní obavy trošku a doufám, že to je pevně udělaný, ta jehla. No a tady už si to rovnáte, abyste to měli pěkné. Takže nejlíp takhle a ještě nejlíp, když si to takhle jakoby otevřete, abyste to měli takový širší, jo? No, takže máte tenhle ten jeden pruh. No, jenomže pod ním je ještě takhle jeden malý, jo? Když to takhle otevřeme. Takže nyní půjdeme tady do té, tady jsme teďka, a půjdeme do kostičky vedle, ale ze spoda, jo? Takže jdeme do kostičky vedle. Buďte hodný na tu jehlu, nechť nám vytrží celou kabelku, jinak nevím, co budeme dělat. Tak. A nyní půjdeme 2 kostičky, takže v jedné jsme. A půjdeme. Tady je jedna kostička a půjdeme tady do té skované kostičky. Ale dejte pozor, je tam už ta příze, takže si to takhle prstíkem dole odhrňte a tak to. A už si to zase tady regulujte, ať to tu je hezký. A klidně si to takhle nadzdvihněte. Tak. Já jsem se vyvlíkla, tak se jdu navlíknout. On to bude trošku boj s tou kabelkou. Ono to vypadá jako... Ono je to jednoduchý, ale trošku to chce trpělivosti, jo? Není to jen tak. Tak. A pokračujeme. Jsme dole a tady jsme teďka. Tady jsme. To je ten menší. A my jdeme dělat zde. Jakoby na koso naproti, jo? Že jdeme tady. Teda ta jehla bezvadná, kdybyste viděli, jak jsem se s tou kovovou tady párala, to bylo něco. To bylo opravdu, to byly zážitky. Ale nevzdala jsem to, no, ale nedodělala, to nešlo vůbec. No a nyní jdeme zase odpočítat 3, takže 1... 2 a ten třetí je prosím pěkně tady schovaný a je to tato kostička. Je to v podstatě protější této, kde jsme byli, jo? Takže tato kostička. Zase si to odhrňte dole prstíčkem. Komu by to bylo moc rychle, tak vpravo nahoře rychlost přehrávání a 0,25 je nejpomalejší, takže si to určitě můžete zpomalit, aby to bylo srozumitelné. Jestli to zase musím stopnout, zase mi to nejde protáhnout, je tam málo místa. Jsem zpět. Tak a už si to tady zase takhle rovnejte. Nechť to máte pěkná. Kabelka bude vypadat opravdu jako kožená. No a máte první tenhle ten camprlík, což vy máte vlastně první tento. No a teď budeme dělat další tenhle a budeme pokračovat celou řadu až na konec. Tak, jdeme dělat další ten obdélníček. Mně se sem narvala kočka, tak doufám, že na to dobře vidíte. Tady si všimněte, když jsme začínali, takže jsme byli v této línii. To znamená, že musíme tady zůstat. Tak, jsme dole a jdeme tuto línii. tady, kde jste ukončili, tak půjdete dvě kostičky nad to a tady se dostanete vlastně do této linie. Jo? Takže zde. Tady zůstaneme vlastně v této linii. Teď mi to upadlo. Tak. A vlezli jsme tam a nyní půjdeme zase tři kostičky dolů. Takže v jedné jsme a jdeme odpočítat 1, 2 a ta třetí je tady zase schovaná. A takhle si to zase prstíkem odendejte, protože už tam máte dole příze. A tady už budete zase bojovat na to prostrčení, protože už tam ta příze vadí. Tak si to takhle otočme. A trošku tomu pomožme. Já si to stopnu, zase si to v klidu udělám a přijdu. Ono to jde dobře provlíknout, ale potřebujete na to obě ruce a trošku citu, jo. Takže tady si to zase hezky takhle porovnejme. To máme pěkná. Tak. Máme tedy další a nyní potřebujeme získat zase tenhle ten malinký uprostřed a to je vlastně druhou kostičku vedle, takže jsme dole a jdeme zde druhou kostičku, hnedka tu vedle tak. A nyní půjdeme dvě kostičky dolů. Takže jedna kostička, druhá kostička. Tak, jsme dole. A potřebujeme jít zase takto na koso, takže jdeme sem a všimněte si, že je to v rovině s touhle. Jo? Takže my jdeme sem o skok vejš, ale je to v rovině s touhle, tenhle je v rovině s touhle a i s touhle. Takže jdeme do této kostičky, ale ze spoda, zde. Ono možná, kdyby ta kanava měla trošku větší očička, protože menší jehla už neexistuje. Já jsem žádnou, no děkuju, Majky. Já jsem žádnou menší už neobjevila, než je tadla, jako aby byla ještě užší, víte co. To už jsem prostě nenašla. Tak. A opět jdeme dokončit tři kostičky. Takže jedna kostička, druhá kostička a ta třetí je tady schovaná. A zase nám tam bude překážet ta látka, takže to půjde zase blbě, jo. Takže takto, já si to zase stopnu. Tak, jsem zpět. A už to posouvám dolů. Tak, a už máme, když si všimnete, tak máme krásně už dva tyhle obdélníčky, respektive vy máte tyhle dva. Tak, a půjdeme dále. A zase potřebujeme začít touhle s tou první a tu vidíme, že je v téhle rovině, takže jdeme do téhle roviny, půjdete sem, druhou kostičku, takže tu. Klidně si to zpomalte na těch 0,25, ať to máte opravdu, ať vidíte, jak se to dělá. Tak a tady půjdeme zase třetí kostičku, takže jedna, druhá a třetí kostička téměř neviditelná je zde. Kde zase půjde blbě prostrčit, takže si to takhle vždycky otočte a zabojujte, jo, takhle si to povytáhněte. Mně jedna kostička tady praskla, takže se potvrdila zase čínská kvalita. No, nedá se nic dělat. Pokračujeme dále, zůstáváme v téhle línii a jdeme o kostičku vedle. Musím být na to víc něžná. Nezapomínejte si to takhle ze spoda rovnat, protože to není hezký, když je to moc roztažený. Tak a nyní jdeme dvě kostičky dolů. Měli bychom jít sem. Mně se bohužel spojila, protože mi praskla, takže jdete sem. Mně se právě propojily dohromady, protože mi ta jedna rupla, takže teď to mám jednu vlastně ve dvou. No, co se dá dělat? Ale ono to ve finále nepůjde vidět. Tak, jsme dole a potřebujeme poskočit opět na tuto línii, takže se potřebujeme dostat sem do téhle kostičky, takže jdeme sem. No a nyní 1, 2, 3 kostičky dolů, takže 1, 2 a ta třetí je tadyhle schovaná, kde je zase ta látka, takže tam musíte zase trošku zabojovat a dejte pozor, ať to se nestane to, co mě, že to vlastně prasklo. No a takhle, když se vám to otočí, tak to musíte právě posunout zpátky a nějakým způsobem s tím zamanipulovat, aby se to takhle hezky srovnalo. To je jediné, co jakoby na tom asi na té kabelce nejvíc složitý, že musíte vlastně hlídat. Teda kdo chce být precizní, kdo nechce být precizní, hlídat nic nebude. Takže takhle. No, jdeme dále. Zase potřebujeme zůstat v téhle řadě. To znamená, že jdeme dvě kostičky tady. A když si všimnete, zůstáváte v téhle línii, jo. Tohle je poslední kostička, kterou si ukážeme, pak budete pokračovat už samé. Tak. Opět jdeme 3 kostičky dolů, takže 1 kostička, 2 kostička a 3 kostička je tady dle schovaná, kde už pod tím, jo, a u mě zase praskla, vidíte to? U mě je zase praskla, tak jsem to rvala asi ven, jak jsem se to snažila, že vám to ukážu od samého začátku, tak jsem si to takhle pěkně, koukám, popraskala. Takže možná, že mi praskla celá ta řada, netuším. Takže budou spolu zase tady kočky. Co se dá dělat? Jsme dole a jdeme do vedlejší kostičky. Já předpokládám, že už jste se chytli, že už vám to jde. Tak. A tady jdeme zase do druhé kostičky, do 1 a 2. Jdeme sem. Já už tam mám, protože mě se spojily zase, jo, tak kdyby někdo říkal, že tak je to z toho důvodu, že mě se prostě spojily. A takhle se mi to hezky přetočilo, což jako fakt nevypadá pěkně, takže si s tím musíte takhle pohrát a nějakým způsobem to přetočit. No, měla by tu dominovat tahleta a tahle by měla být schovaná, takže nějak se to pokuste. Pokud se vám to stane taky, tak bohužel no. Jdeme zase tady nahoru a to znamená, že půjdeme zde. Pořád hlídejte ten spodek. Tak a jdeme 1, 2, 3 kostičky dolů, zde. Doufám, že tady se mi zase nezlomila. Doufám, že tady už to bude v pořádku. Uvidíme. Každopádně jsem si tu přízi dost poničila, protože jak jsem to rvala ven a ono to bylo fakt natěsno, tak ta příze je taková jako kdyby popraskaná, což se mi moc nelíbí. No, tady dole fakt zabojujte, neponičte kanavu a hlavně ať vám nepraskne to očko té jehly. To je asi nejdůležitější. Tady koukám, že se mi to pěkně přetáčí nehezky. Musíte si pomoct oběma rukami. Tak a už máme další hotovou, takto. No a vy budete dále do konce řady pokračovat sami. Měli byste jich mít 2, 4, 6, 8, jo? Tak máme 4, tak ještě 4 si udělejte. Kdo to nepochopil a ještě pořád se nechytil, bude si to muset přetočit a nějak se musí chytit, jo? Tak pokračujte sami. Já to když tak možná zrychlím a vy si to můžete zpomalit. Dokončili jsme tady tuhle řadu. Já jsem si tady ustřihla kousek té příze, vyšlo mi to téměř akorát, ať mi to tu nepřekáží. A jdeme si ukázat tady tuhle druhou řadu, tu protilehlou, tak to jo. Tak, když si všimnete, tak tu protilehlou jsme dělali tak, že jsme použili tyhle dvě dírky, co jsou meze. To znamená, že to jsou tyto. Jedna je tady a jedna je tady vedle. Takže jdeme do téhle. Jdeme ze spoda, máme novou přízi a je to tahle ta dírka. Vám, že to jde vidět? Trošku si pomožte té přízi, protože nám tam jakože překáží. Samozřejmě už ta příze předešla. Tak, já jsem s tím zabojovala, nechte si tady takovýhle krásný malý ocásek. No a teď jdeme počítat 1, 2, 3 do této třetí dírky. V podstatě čtvrtý, v jedný jsme, druhá, třetí, čtvrtá. A je to dírka, tato, která je protilehlá téhle. Jo? Takže to vidíte, že je to takto. Tak do té povedeme jehlu. To je nová příze a už tady má problém jehla projít i jedním okem. Ta příze je fakt velká, anebo je to tím, že prostě ta kanava je dělaná spíš na nějaký šňůrky, ale říkám, když už jsem si to koupila, jsem zkoušela z téhle příze tričkoviny háčkovat ucho z té světlý a ono to docela pouští. Máte možná taky černé ruce a jsem si říkala, že to nechceme ucho kabelky, aby takhle černalo. Tak tady to vadit nebude, ale jako na uchu, kde se vám bude potit v létě ruka, by to asi vadilo. Takže jsme nahoře a nyní jdeme do téhle kostičky. A jdeme dělat ten střed. Zase trošku zabojujeme. Dejte pozor, ať se vám tam nepřimotá ten počátek té příze, mně se tam asi přimotal. Tak, jsme tady a jdeme dělat tu uprostřed čárku, tuto tu malinkou, takže jdeme sem do tohohle očička. Kdybyste slyšeli nějaký mlaskání, tak Grandík tady na stole jí masíčko. Teďka zbudila konečně jí. Tak, zase si to tady podeberme a poupravme. Je to hezké. Když se vyvlíkla opět příze. Jako zaplať pánbů za tuhle jehlu. To si dokážete představit, když jsem to dělala tou kovovou. Kdo má tu kovovou, tak ať to ani nedělá. Tak a jdeme, tady když si to takhle poodhrnete, ahoj Grandíčku, tak jsme byli v téhle a jdeme do téhle vedle. Jo, doufám, že to takhle půjde vidět. Když si to poodhrnete, tu příze, takhle, tak i vám to jakoby lépe proleze nahoru. A ona tam jakoby překáží, že jo, takže potřeba si pomoct, aby se to tam prolezlo. Tak, jsem si to možná udělala nějak zbytečně moc dlouhý, nebo co. Tady dejme pozor zase, ať nám to tam nepřekáží. No a teď jsme tu a jdeme zase takhle na tu protější, takže půjdeme sem. Já doufám, že už jste se nějak chytla, že už víte, jak to jako funguje, tyhle obdélníčky, aby to vypadalo potom jako kůže. Tak máme jeden. Doufám, že jsem se tu nějak nezamotala. Tak to máme jeden a zase jsme tenhle ten a uvnitř jsme toto, jo. Takže jdeme do tohohle vedle a zase si to takhle poodhrňme a doufám, že vidíte aspoň trošku tyhle dva trouhelníčky uvnitř. No tak je jdeme zaplnit. Tak jdeme první tady do toho vedle, do toho malýho, takto. A snažme se prolíst nahoru. A neudělat nic v té kanavě, jo. Protože jak víte, tak dvakrát se mi to už prorazilo. Tak, jsme tam. Jsem zase vypadla. No a teď jdeme zase 1, 2, 3. Zase budeme této následovat, jo? To je protější. No a samozřejmě to je potřeba, protože se ta příze točí, zase nějak porovnat. Zase jsem vypadla, ale radši ať vypadávám, než aby mi to tam nějak vázlo. No a jdeme tady do toho očička. Já věřím, že už jste se nějak chytili a že už prostě alespoň trochu víte, jak tohle funguje. Mně se tady udělal dole nějakým způsobem úzel, nechápu. Ale dobře, rozmotáme ho. I tady dole si to hlídejte, ať to máte pořád pěkný. To vypadá jako kůže, tam nemáte tu látku, jo. Z té druhé strany to hezký není. No a jdeme takto do kostičky vedle. Jsem si to udělala opravdu moc dlouhý, ale zase furt lepší dlouhý, než aby to bylo krátké, pak vám to nevyšlo na tu řadu. Záleží, kdo jak máte velkou kanavu, jestli máte stejnou jako já. Protože tenhle vzorek můžete použít úplně kdekoliv, že jo. Tak. A nyní jdeme zase tady dolů, do té kostičky tady, kde vás mám tu, takto. Jo, když si to takhle odhalíte, tak vidíte, že jdeme tam a tam opatrně, protože tam už máme příze jak ze spoda, tak z vrchu. No, to vypadá, že nám to, jako tohle video bude asi opravdu dlouhý, protože to není jak háčkování, ono to je takový trošku složitější. Tak a jdeme zase do kostičky zde. No, tenhle se povede hezky. Tak máme dva, uděláme se ještě jeden, Grandík to zase rozjel na kola a pak zase pak si to uděláte sami dokonce, ale já to zrychlím a pro koho by nebyly pochopitelné tyhle ty tři a potřeboval to vidět dál, tak tu verzi, kterou zrychlím, si nahoře vpravo zmáčknete ozubený kolečko, rychlost přehrávání 0,25 a ono to, co jsem zrychlila, se vám zpomalí, takže uvidíte, kam jsem tu jehlu vedla. Tak zase si to tady poodhrňme a zase povedeme jehlu zde. Trošku tam chyťte prstíkem, ať se vám tam dostane ta příze. Jako odhrňte tu přízi předešlou, jo? Dejte pozor, ať se vám to tady nekroutí. Tak, jsme tu a jdeme spočítat zase 3 nahoru. 1, 2, 3 a je to zase v úrovni s touto, jo? Tady na tu kanavu jde vymyslet těch vzorečků úplně milion. To si můžete klidně udělat i nějakou představu svou. Nemusíte to dělat podle mě. Pokud chcete, tak si vymyslete svůj vzoreček. Tady fakt jde úplně fantazie mezi nekladou. Tak, jdeme zase dolů. Zde. Nevím, proč tady nám to nechce projít. Pojď. A tu jsme nějak nám to tady nešlo, nebo co? Tak a jdeme do kostičky zde vedle. No, nyní tady si to trošku poodkryjte a pomožte té příze a jdete tady, jo? Pardon, jdete ze spoda, já bych to šla z vrchu, jdete ze spoda, pomožte trošku tomu, tak. Kontrola, dole to vypadá dobře. No a jdeme poslední a ten jdeme sem. Tak, máme 3. Budeme pokračovat dále, já to zase zrychlím a vy si to když tak zpomalte. No, máme nyní teda 4 řady, vy máte ty řady 2, ale věřím, že už víte, jak na to. A budete pokračovat, až pokud se vám dá, tady po ten okraj. Pokud skončíte 1 nebo 2 před tím okrajem, tak hold, to se tak stává, to máme taky, takže uvidíme, jak nám to vyjde, a to sama nevím, jak nám to vyjde tady po ten okraj, ale vy pokračujte dále, ale jenom tady po ten okraj, po který jste si, dál se nedostávejte, jo? Tady dál si to uděláme potom. Takže tu pokračujte sami, vidíte, že to je nádherné, vypadá to opravdu jak kůže. Tak já jsem sama zvědavá, jak ta kabelka bude vypadat, co z ní vznikne, nevím to vůbec. Takže jedeme dál a pokračujte tuto část sami. Pokračujeme dál, doufám, že jste to nevzdali a že jste si udělali celou tuto plochu. Vypadá to nádherně, to musíte uznat. Já jsem to teda dělala dlouho do noci, asi do 3 a v 5 jsem si přivstala, dala jsem si budíka a teď máme 5:30, vychází nám krásně sluníčko a jdeme teda pokračovat. Co jsem dále udělala mimo toho, že jsem dodělala tuhle plochu je, že jsem si označila tuhle druhou část, takže hned si vezmu nějaký ukazovátko. Vy budete pokračovat, jak tady máte vlastně tenhle boční ocásek a tu jste jeli přízy, tak zase jsem si drkala do stativu, tak tady máte taky boční a pojedete přízy takhle rovně, jo, tak si označíte. No a potom zde půjdete, udržíte línii dle tohohle z toho prvního a půjdete až dolů. Co nám to dá? Já netuším, jestli skončíme tady nebo tady, to uvidíme, ale určitě začněte tady. Nechť to máme takhle hezky stejné, jo, protože tohle bude dno té kabelky a my ho zřejmě budeme takhle proužkovat. Ještě uvidím, jestli na šikmo nebo rovně. A určitě je důležitý, když jsme tady skončili, doufám, že jste taky takto skončili jako já, že jsme vlastně vedli jehlu tady do toho posledního, kde jsme si označili. No a to samé musíme udělat i tady, aby to tady bylo stejný, aby jsme tady neměli nějaký schod. Protože zde na tom začátku máme pěkně místečko, takže když se nám stane, že budeme mít místečko i tady, tak se nic neděje. Já už jsem tadyhle začala. Jak vidíte, tak budete pokračovat úplně stejně. Tady jsme skončili takto. Ale i jsme tady začali takto. No a tady chci po vás, abyste pokračovali taky takto. Abyste se chytli, protože to je těch 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to je těch 8. A já bych ji chtěla dát sem, protože kdybychom začali takhle, tak se nebudeme tady dotýkat tohohle z toho. Takže teď budete pokračovat takhle, jo, takže půjdete 1, 2, 3 do 4. kostičky, zde, do 4. kostičky, napříč odpočítáte zase 3 kostičky, no a pak už se chytnete sami a budete pokračovat. Takže si dodělejte tuhle tu část. Já jdu pokračovat, mám na to zhruba 3 hodiny, tak doufám, že to stihnu. Takže tuto část dodělejte a pak se ještě uvidíme a rozloučíme a budeme se těšit na pár 2. Nechte si tady ty cencourky, nic s tím nedělejte, to vyřešíme až v dalším díle. Takže pokračujte sami. Tak, jsem se vrátila a jsme u konce, nebo respektive to, co jsme si zadali v tomto pártu, tak máme hotové. Vypadá to takto nádherně. Takže doufám, že jste bojovali jako já a že jste došli do tady toho zdárného konce. Vypadá to fakt, já jsem z toho úplně nadšená. Ještě popřemýšlím, co s tímhle, s těma okrajema, ale s tím už se budeme trápit až v partu 2. Určitě to nevzdejte, uvidíme se příští týden ve čtvrtek, kdy kabelku doděláme. Já si myslím, že máte až co dělat, protože ono se to zdá, že je to easy a že prostě to máte za hodinku hotový. Ne, já jsem to dělala několik hodin, jo. Tohle jsem dělala 3 hodiny, tenhle kousek. Takže a tohle asi 6-7 hodin, protože to jsem začínala. Takže máte, buď u toho vydržíte celý den, což si nemyslím, protože docela bolej ruce a budete z toho mít úplně černý nehty a prsty. Ono to jakoby barví. Takže, ale bude to stát za to, je to krásně. Barví to tak, protože jak s tím manipulujete, jo? Potom takhle, když se otíráte, tak to samozřejmě nebarví. Já doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se teda u partu 2, kde si kabeličku doděláme. Jenom bych chtěla upozornit na to, abyste tady opravdu dodrželi obě dvě ty linie a končili tak, jako jste končili tady. Tyhle boky si držte stejně se spodkem a zároveň tuhle línii si držte stejně s touhle línií, jo? Tyhle kraje už máme takové jakože volnější. Takhle, když to dáme. Tak tyhle kraje jsou volnější, ale tady si držíte línii a tady si držíte línii. A tak, aby vám to zrcadlilo, abyste to měli stejné. Tak, pokračujte sami dále do dohotovení, aspoň do toho, jak to mám já hotové. A mějte se krásně, užívejte sluníčko. Ahoj!